Čau lidi, takže první řadě vám chci říct, že dneska, no spíš před chvílí jsem si stáhla Snapchat, tak se vás chci zeptat, jestli mě s tím někdo naučí, jak můžu ty snapy někomu posílat. Asi víte, komu je chci poslat, nebo spíš. No to je jedno. Prostě dneska vám něco řeknu. Nebo zítra. Slibovala jsem video jednou denně, takže zítra máte smůlu. Ale když tady budou 2 lajky, tak to video natočím ještě dneska. Asi jste mě teď nikdo neslyšel, co? No tak dobré. No prostě. Když tady budou 2 lajky, tak to natočím ještě dneska. To je, jo, jak jsem říkala, že v sobotu jedu k té kámošce, taky změna. V sobotu jede na chvíli ona k nám a pak pojedeme teprve v ní, takže v sobotu natočíme video, ale asi odsaď. A na můj i na její channel. A pak v neděli nebo možná i v sobotu natočíme ještě jedno video na channel nás obou, protože si sebou vedou tablet, takže můžeme natáčet. No, to je asi tak všechno. Těbuchty noha těpic a čau. Teď nemě někdo, protože na konci videí dělám tohle, nebo dávám tam ty ruce. Pokud to víte, tak mi to napište dolů do komentů. To je všechno. Těbuchty noha těpic a